Jsem Jonix a vítejte u nových videa. Dneska tady mám... Uberina! Vejdím! Vejdím tady. Oh yes. A máme tu parkour day. Kámo, ne, protože dneska je úplně mega chillovej den. A front, vole! Nikdo tady není. Já to vyzkouším, hej. Nikdo tady není, jenom 4 lidi. A můžeme jít na to. Musíš mu udělat takhle, raz, dva, tři. Tak jeho brácha to udělá.